Ladies and gentlemen, the show is about to begin. Would you please fasten your seatbelt? Hello! Ladies and gentlemen, are you ready? Move your ass! This is number one. Everybody, get ready. Cause here we go, rock steady. Three, two, one, zero. Asi ne. Myslel, že pojedeme jako na ten den po prostě. Ale jako bonus máš vyhlídku. Jo, tak pěkná, no, už druhou dokonce, myslím, že. Ne, vlastně jenom jednu. To je jeď, ty.
Tak jo, takováhle jízda bude celou dobu. Vyhlídková. No, vyhlídková jízda jak pro postižení. Tak si pořádně pro lidi, Matějsko. Aspoň jednou. Tak ještě jednou si to dáme malý. Chápete to? Tohle je prosím nově ruské kolo. Tak já ti to vyrovnám. Tak jo, vyrovnám to. To. Tak máš pořádnou vyhlídku. No. Tak to je bohovně toto, ty vole. A já kvůli tomu musel za to platit. No. Bacha, co se děje? No ale jenom no. Za celou jízdu. No dobře. No. Ale to byly takový slaboučky, to nebyly pohledy. Ale teď už nic. Nedoporučuji letos na Bůstočí Fox, nedoporučuji. Je to pomalý. Ten z toho bude mít radost, až to uvidí pán. Třetí. Čtvrtý? Snad dobře počítám. Pátý? A pojď. To se hodím rozloupat. Šestý? Dělej ty vole! Nejlepší je to u země. Sedmý? A dál už to počítat nebudu, už je tady bavit. Jo, teď. Ale nepovedlo se. Skoro. Že by. Teď se snaží, ale ono se to vyrovná. Tak ještě jednou, tři, jedna, teď, ať to udělá, jo. Prdel. No tak to byla atrakce Booster G4, z zastavku. Hladikovskýho. No. Nic Maxera. Lepší je teda Booster Maxera. Mnohem. Jsem taky velmi nohama, že ne? A on jede nahoru. Kdyby dělal prodlouženou vyhlídkou, jenom takovou. No jako i tak, co to je jako nic moc jako je. No ale hlavně dole nemá kdo vystupovat, podle mě. V loni. Jo, počkej. Jo, jsou tam dole. No to jo, ale oni vůbec nevystupovali předtím. Oni nechali je další jízdu. Protože my když jsme jeli, tak jsme nezastavili právě nahoře. Ne, protože ne. Jo počkej, jo, kecám. Zastavili jsme pak nahoře, ale až později, že nastoupili další lidi. A pak jsme jeli jako, že dál. Že mezi jízdy on to zastavil. Jako, když jsem na to byl v loni. Ale zase dřív vystoupili aspoň.
předloni taky úplně bomba, ne? Předloni taky bomba, ale tečka, co to je? No. Prostě... Český půst, jo. A prostě tam teď jede určitě Dušan a oblije to. Zase na džungli. Ano, Dušan jede a najednou hází čavli za 3, 2, 1. Už to tam háze. No, ten nám bohužel Dušan stojí tam u boostu. No víš, kde máme Dušana? On se nám někde ztratil. Je tamhle je. Myslím, je to on. Ne, to není on. Kde on je, ten blázen. A nám, on nám zdrhnul. On mi zdrhnul s mobilem, no. Ty to dáš na YouTube-ko? Nevím, do týdne, protože teď o víkendu nebudu mít čas, protože teď sobotu jedu do Kutné Hory a v neděli pak na Dobrou Voru do Českých Budějovic. Já možná to, já možná ještě pojedu na Doupravku. Jo, to bude na Jiřího, no. Tam bych měl být taky, no. To prostě bych měl být, no. Tam pojedu. Jestli čas bude, tak tam pojedu. Čeká na lidi. Asi. A jsou to, ne? To. Co to bylo? Jízdy. To byl booster číslo.